Společnost AA Auto je největším prodejcem a dealerem ojetých vozů ve střední Evropě. Dnes prodává 56 000 aut ročně, má 1900 zaměstnanců, máme zákazníky v 58 zemích světa, naši pracovníci hovoří 12 světovými jazyky. Jak se mají naše zákazníci dneska v Maďarsku? Nagyon jól vannak, már 90 hívásunk volt a nap folyamán, és várjuk a következőket. Köszönöm szépen. Na těch trzích, na kterých se pohybujeme, takže tam máme své vlastní pobočky, fungujeme v tom B2C módu, to znamená, na naše pobočky chodí koneční zákazníci. Na těch exportních trzích primárně spolupracujeme s B2B partnery, pracujeme s největšími evropskými, africkými, asijskými dealery ojetých vozů. Náš biznis si dneska bez online nedovedeme představit, a to proto, že vlastně 100% populace jsou řidiči, a kdo není řidič, je alespoň pasažér. Naším cílem je zasáhnout celou tuto populaci a nejlepším prostředkem pro to je samozřejmě internet. Až kam vidíte, tak všude sedí lidé, kteří tu onlineovou kampaň s námi tvoří. Je jich 40. Pro představu, ročně dokážeme odeslat 200 milionů direct mailů, máme 45 milionů návštěvníků na našich webových stránkách a na našem onlineovém systému dokážeme vydat zhruba 4 miliardy impresí. Veškerý stok automobilů, které máme, to znamená dneska zhruba 10 000 aut, vysíláme na všechny možné agregátory, na kterých se auta dají prodávat, abychom tam měli dennodenně to, co máme právě nejlepší v nabídce. V momentě, kdy si vytipujeme zahraniční trh, který si myslíme, že pro ten prodej, případně výkup ojetých vozů by měl být atraktivní, odstupujeme poměrně komplikovanou rešerši, a to jak na místě, tak samozřejmě i pomocí některých Google nástrojů, kterými zjišťujeme, jaké jsou trendy v těch daných zemích, co tam naši potenciální zákazníci dělají, jak vůbec vlastně vypadá celý ten proces toho prodeje, případně nákupu vozu. V té fázi, kdy zákazníky akvírujeme, to znamená hledáme na tom novém trhu, kteří zákazníci by byli pro nás ty nejlepší. Tady nám perfektně funguje třeba YouTube, který nám dokáže výborně sbírat zákazníky na naše webové stránky, z kterých potom dokážeme stavět ať už dynamický nebo statický remarketing, kterým zákazníkům opětovně nabízíme ty vozy, které je zaujaly na našich webových stránkách a které si třeba v průběhu dalšího času rádi vyberou. Začátkem roku 2014 jsme na český, slovenský a ruský trh uvedli naši aplikaci AA Auto, která má jasný cíl, to znamená zákazníkovi umožnit co nejrychlejší přístup k veškerým našim prodávaným autům odkudkoliv, kdykoliv a jakéhokoliv zařízení. Myslíme si, že máme dnes ten onlineový trh poměrně dobře zmapován a naším asi nejzákladnějším cílem je zvýšit tu efektivitu tak, abychom dokázali se zákazníky, s kterými dnes na tom internetu pracujeme, aby nám trvalo daleko kratší dobu, než se z nich stanou reální zákazníci, kteří mají zájem si u nás to auto koupit. A zároveň, abychom jim dali nějakou přidanou hodnotu pro to, aby na ty naše stránky chodili častěji, opakovaně, protože se tam dovědí věci, které třeba na tom trhu nikdo jiný nepodává. My si to asi dnes bez Google nedovedeme představit už z jednoho prostého důvodu, že my všichni z Google Analytics ráno vstáváme, sledujeme, co se nám tam přes tu noc stalo a asi když by nám takovéto nástroje nefungovaly, tak bychom pravděpodobně ten biznis nedokázali vůbec realizovat.